Vítejte u dalšího videa, jsme tady v lese a pokusíme se sbírat hřiby, takže já doufám, že tady vůbec něco bude teda. Tady je Kuba, dělá tady nějaké blbosti, jsme tady na úpatí Sněžky. To je vpravo. Tady máš tento nožík. No. Tady je košík pro mě, jo. Tady je taky fajný, jo. Pro Kubu tady mám tenhle fajný košíček. Myslím, že do toho se vleze všechno, co nazbíráš. Děkuji, pane. Už jsem volný. Máme 3, 2, 1. Kde máš košíček? Košíček tady sedí. Tu bude asi bedla. Já ji vezmu, protože ona se dá usmažit. Ty vogo, nemůžou tady tohle třeba být nějaké žampiony nebo něco, že by se to dalo sežrat. Možná jsem něco našel. Yes! Pěkný suchohříbek. Nebudu se ptát, jak hodně jsi starý, jak hodně jsi prohnilej, ale je to hřib. Další, proč je zase celý zhnilý? A tady je další, hele, co to je? Tady to nebudu ani brát, ten je úplně, že? Tak ty jsi prohrál jak nic. Já jim mám třeba 6. No ale to není na počet, ale na objem. Jo, najednou. A tenhle bude dobrý, podle mě. Vůbec, to je výstavní kus. Říkalo se 10, 0. Taky se asi úplně nepočítá. Tak už jim proč se tam nevlezli. Máme stejný počet, ty chuju. Druhý hřibek, to je 3, a to je 4. Jo, 4. Taky pidi. Ale je to hřib, je, ty debile. Jednu bedličku, tento fajnový hříbek a pak tady tyhle dva plesnivce. Já to nazývám hřiby. Dejte odběr.